A to je důležité, protože to tady rozhodl nás dostaneš za odvahu a jeho politika. Co dostaneme? Ano, dostane poukázku o rodině, Martin, právě na každou prezentaci a stále máš šancu výhradně vyděláš. Hej, kde Dominika? Ty zpěje na kanálu, ty zpěvá? Teď máš takovou tu... A také paní Šolce, to jsme neskladali, opět na pozici. Tam máš ty tam. Nemáš. Nečekaj. Taky pojďme se Martina a Petera. Danika Gomez, Petera, musím. já bych chtěl nějakou zpěvačku. Zpěvačku. MC Erika Barnora, jsem ten krásný sopy, jo? Víš, já musím naplnit. Já zkrátka jsem chýdala krásně čtyři dopředu, aby se nemusela překrápit. A Pokud se nezlište, zpěvačka to pomáhá pro hodnoty, pro určitě. Jenom těko v té budě je můžeš šálet, se chceš taková, jak se nemůžu smět. Petra, to se zvláštla do studené, to znamená, že budu očekávat další výbor, že Martina. Já myslím, že uvidíme, uslyšíme hlavně. Když jsem ten seznam, já jsem tak trošičku už tady říkala nějaké písničky, které se týkají samozřejmě lásky, jak jinak, protože ještě hlavně nejsilněji. To znamená, co se chce? Sen MC Erika Barbara. Já myslím, že... Vím.